je hrozně, když se člověk, tady vypadám dobře, tady budu vypadat. Jsou krásný lidi. Mm. No, opravdu jo, krásně. Já jsem si dneska vzala extra červený náušnice. Vy to sluší. Připomínáš jako... si moji profesorku zpěvu, jo. Novákovou, která mě učila zpívat. Fajn. Tak ještě. Tak. Se, se nechala olivě odstříhat takhle na krátko. Krásná jistě. Teď si představ, že já jsem jako, vždycky říkali, to je dcerka, víte, ona zpívá hezky a tak, tak teď už je to vnučka. Jako ten, hele, nebudeš taky ty ten pedofil, jak se tady, no, určitě, jak je tady preferujou, no, strašně. No hele, totiž pro mě je vlastně islám synonymum pedofilie a prostě perverzity. No je to zrůdný celý. Je to zrůdný. Já si myslím, že tohle to prostě tady nesmíme nechat dopustit, aby se to tady rozmnožilo a jako rozšířilo. A je smutný, že 95% národa je proti tomu a vláda to nerespektuje, dělá si svoje věci prostě jak chce, já nevím. Jako Hanuza. Referendum vůbec nepovolují. Ne, to nepřipouště. To prostě referendum nebrat. A tajně si tam dohadujou nějaký, že jsou proti kvótám, ale dobrovolně přijmou 6 000. Tomu nerozumím. Prostě. Ne. Já je to prostě smutek a pláč. A hlavně, takže... teď vidíš, jak to vypadá v tom Rakousku, v Itálii, tragédie, Francie, Německo je v háji, prostě tak to už zbývá, že to přijde sem, jak to říká Zeman, že jo, že příští rok určitě, když se tomu nezabrání tvrdě. No. Já jsem dneska viděla jedno video z Berlína, kdy prostě už na Merkel tam lidi řvou a pískají, vypískávají. Takže já myslím, že pomalinku se i Němci probouzejí a vidějí, že prostě takhle to nejde, protože to se zvládnout nedá. Ať je to teda finančně, tak ale i jako humánně, protože jako jakmile přijde taková horda sem lidí a znásilňujou, kriminalita, no, vlastně. Ta stoupá úplně jako gengy prostě. 300%. To je šílený. Jako ve Švédsku. Jenom znásilňování stouplo o 1500%. Dovolí se představit, 1500% plus znásilňování. Teď, když se podíváme tady po tom parku, co tu prostě chodí spousta hezkých holek, prostě holí nohy, že jo, stehinka a tak dále, krásný vlasy, nemají burky a pravděpodobně oni by si to ti migranti vysvětlili tak, že pro nich prostě může skočit, že jo. Ženská je nejcenej jako tvor vlastně, že jo, takže oni mají pocit, že to je normální, je znásilný, že mají na to právo, ano, si to vzít. Oni mají... Ale tak proč si to teda nedělají tam, kde žijou? Proč to jako proč nám to vnucujou tohle? No to je právě. No, jako proč to sem jde? Jako proč to sem pouští? Kdo z toho má jako? Kdo co z toho má jako? Přesně. To by mě zajímalo, jestli Frau Merkel. Nějaký smysl to má a někdo zatím je samozřejmě, to invazí. K tomu říkám invaze, to není nic jiného. To je organizovaná invaze. Pak někdo tahá za ty nitky, protože no, ještě jako... někdo vehementně, tak to je potřeba právě překazit a zabránit tomu, než bude pozdě, že? Jestli už není v Německu, si myslím, že už asi je, co jsme slyšeli. Všechno to vypráskat zpátky prostě, no. Takže jině říká zase nějakýma těma volbama pomalinku, protože samozřejmě lidi mají strach. Já jsem potom psala, že lidi mají strach, a lidi psali, že ne, nemáme strach, ale mají strach, když nejdou všichni do ulic, když nejdou všichni prostě... Nedržej za jeden pro vás. Nedržej za jeden pro vás, to tady teďka u této demonstrace 17. to je taky asi jasný, a není to trošku tím, že jsou jako líní, že on to někdo udělá za nás? Ale kdo budu právě... Budu doma u televize a ono se to nějak vyřeší. Možná mladá generace našich dětí. To ty určitě. No. Důchodci taky si řeknou, na mě nezáleží, jako kdyby důchodce, vojsko nemáme už. Neměl žádný vnoučata, na, prostě já nevím, jako nechápu, že naši předci se rvali tolik o všecko, aby, já nevím, fašismus jsme tady pomocí Ruska samozřejmě vymítili. A najednou se sem přihrne islám, mírnik, stýrnik, tady všechno to tady složíme ze zemí, se rovnáme. Plundrujeme, prostě vybydlíme, vybydlíme, přesně. Zlikvidujeme Evropu. Takže to vám, Amerika. To vám paní Merkelová pěkně děkujeme.